Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou nákupy za, já nevím, spíš jako nákupy před letem, takový nějaký. A mám tady zase, já jsem si to donesla teda v prádelním koši, protože by jsem to nechtěla nosit jednotlivě a jinak by se mi to nevešlo, nějak jsem se, možná nevím, na mě jsem se rozšoupla. I když jsem psala, že jako teďka žádný nákupy neplánuju, tak ono se to prostě vždycky stane, hele, tam slevy, takže prostě chodím nakupovat, když jsou slevy. No a čím začnu? Jo, když jsme byli s Tomem v Zoo v Jihlavě, tak jsme šli do Nanu Nana a tam mají strašně krásné věci, prostě jako bytové dekorace a tak. A já už jsem tam asi rok koukala na takový krásný rámeček a teď ho tam konečně měli a měli ho v akci. Takže stál, myslím, nějakých 120 korun, myslím, že ze 160 na 120 ho slavnili. Takže já jsem říkala, jako jo, vezmu si ho. A prostě mám z něj strašnou radost, je takovej, hele, počkat, ze 150 na 90 ho slavnili. Takže takovejhle rámeček love. Bože, to nevidíte zrcadlo, vy jako já. Takže takovýhle krásný rámeček, já jsem teda obrátila, tam byla nějaká fotka, nějaký divní rodinky. Takže jsem obrátila, mě se to líbí takhle prostě bílý, jako dekorace, je strašně pěkný. A mám z toho strašnou radost, už jsem ho dlouho chtěla. Tak, já nevím, jestli co to má dávat tady vedle, no asi jo. Tady nesežer mi to. Potom, co jsem si ještě koupila teda v Jihlavě, ten samý den, tak je tohleto tričko. Je z gate. Asi z gateu. Takovýhle kytkovaný, strašně pěkný, no ale to myslím, že je úplně perfektní. Je bavlněný, takže je takový fakt příjemný. Není v něm vedro a strašně pěkně vypadá. A stálo nějakých 160 korun, 150, tak nějak tak, nevím přesně. Takže je takovýhle krásný tílko. Mám z něj fakt taky radost. Veliké už je moje oblíbené. Dál jsem s tom byla, tak jako hledali jsme kešky, jak jsme jdeme dobili. No tak já potřebuji nějaký jako deodorant, ne zase, tak jsem koukala, chtěla jsem zkusit zase, já jsem vlastně nikdy jako neměla tady ty v těch, jakože tyči, takový ty tyčinkový, nebo prostě jaký ty vysouvací, já nevím, jak to mám říct. No a tak jsem tam měla asi dva, jo. A tak jsem si vybrala tady tenhle ten od Rexony, strašně pěkně voní, tak svěže a úplně prostě čistě a jako nepotím se po něm tolik, takže to je úplně super, není v tom alkohol, takže to nevysušuje jako úplně prostě výrazně. Clear pure, nemělo by to dělat asi fleky, já nevím. Takže z toho unavený, viď? Takže tady ta Rexona a s tím mám teda taky radost, jsem zkoušela si něco nového, protože já jsem byla zvyklá na ty prostě sprayový, tak jsem chtěla zkusit něco jiného a zatím mi to teda fakt vyhovuje. Co tu mám dál? Jo. Šla jsem do drogérky a jelikož mi už docela trošku vysychá ta, nebo vysychá, spíš dochází, protože používám často tak tu časenku Wow Lash Mascara nebo něco takového od Umi. A chtěla jsem zkusit zase nějakou jinou z těch jejich prostě kolekce, co tam mají. No a vzala jsem si tady tu... Ticho. Vzala jsem si tady tu od Umi zase Long Lash Mascara, zkusila jsem tady tuhletu, takováhle černá a má hrozně zajímavý kartáček, takovej, není silikonovej a má takovej tvar trošku těch přesýpaček, malinko, tady je prostě zúžený v prostředku. Netolik právě a to se mi líbí, strašně dobře se nanáší na spodní řasy, teď ji mám teda, dělá fakt moc pěkný řasy, takže na to určitě ještě udělám recenzi. Dál tu mám tvářenku od Essence. Jsem tam šla jeden den, koukla jsem se teda, co tam mají novýho a říkám, je ta tvářenka je fakt pěkná, no, ale odešla jsem bez ní. Říkám si, já se tam pro ní musím vrátit, fakt se mi hrozně líbila. A je to tady ta Essence Cookies and Cream Blush v odstínu Cake Pop Dead Stop. Takže takhle vypadá, je fakt nádherná, asi vám udělám i swatch, teda takhle přirozeně. Dělala jsem o něj včera článek. A je fakt úplně nádherná, krásně se od... Krásně se od ní odráží světlo, fakt krásná. Jo, teď. Jo, fakt hodně extrémně pigmentovaná. Měla by být tedy zapečená, ale strašně práším, tak nevím, asi ji zapekli špatně. Já jsem nikdy nic zapečeného neměla, takže asi nesrovnám, ale představovala jsem si to, že to bude prostě takový tuší, ale bude to pigmentovaný.
A tady to tak jako práší a ještě pigmentovaná, takže se s ním docela blbě pracuje, ale jako jde to. Takže takováhle krásná barvička. Pak tu mám, já jsem šla k Vietnamcům a říkala jsem si, chci nějaký pěkný rámeček. Mě napadlo, takže bych si mohla dělat jako poznámky, co třeba dělat na blok nebo to. A tak jsem si koupila tady ty lepící papírky, takový tady ty. Hlavně je tam hodně růžový, takže to je super. Jo, takže hlavně růžová, jo, takhle jsou tam různý velikosti těch papírků, tady ty jsou taky superový. No a k tomu jsem si koupila teda rámeček, kam si to teda budu jako lepit ty poznámky, což mi přijde jako docela fajn nápad. A je to takovejhle teda bílej rámeček, tady to má takhle takový, já nevím, zlatý zdobení nebo něco takového, je to strašně pěkný. Jo, to je nádherný stativ, vidíte tam ten žebřík. No jo, vesničanci poradí. Takže ten rámeček stál 35 korun, nějak tak jenom. A tady to vacku, takže začnu dělat poznámky, co dělat na blog. Pak jsem šla do Maxima, což je takovej prostě neznačkový obchod, co máme tam u nás. Koupila jsem si šaty, už jsem je ukazovala na blogu, v samostatném článku, a jsou to takovýhle krásný, proužkovaný, je to taková ta námořnická modrá, taková ta fakt tmavá, s bílejma proužkama, není to černá. A má k tomu takovýhle krásný zaplítaný pásek, to se mi strašně moc líbí. A tady na konci to má takový něco. Strašně pěkný šaty, strašně pohodlný na léto, krásný. Mám z nich fakt radost. Už jsem je měla jednou na sobě. Konečně jsem si koupila balerínky. Yes. Po 5 letech. Jako na boso je nesnesu, dřou mě, to bych nedošla v nich, ale koupila jsem si do nich takový ty fusky. Special do balerínek. Jo, krásná krabička. Jsou od Vietnamců teda, já už fakt jako provozila všechno a ani v Deichmannově nic nebylo, v CCC nebo co, jak se to jmenuje, něco takového. No to taky nic nesehnala. No a u Vietnamců prostě seženu boty, no. Stály 200, což je úplně prd. Jsou takovýhle teda, mají tady mašličku. Nebo mašličko, no je to tady takový prostě přišitý, není to úplně mašlička jako mašlička, ale jo, jsou takovýhle právě, já potřebuji měkkou patu a hlavně mě třeba jako všechny boty byly velký a nebo mě tlačily a i když mě tlačily, tak mě třeba i padaly. No a tady ty mi na nozu držejí, takže sláva, je by hurá a koupila jsem si takovýhle ponožky do toho s jahodama. takže s ním, ještě si tam dám teda takový ty gelový patěnky, aby mě to nedřelo vůbec, takže to budou pohodlné botičky. Jo, že fakt mám z nich radost. Konečně mám balerínky. Jupi. No a pak mi přišly takový ty slevové kuponky do DMka. No a tam bylo nějaká sleva na 3 a více Alverde produktů nějak za, já nevím, jestli sleva 20 nebo 25%, 20%, nějakých kolem 20% sleva. Takže jsem si vybrala 3 výrobky. Jedno z nich je tady ten 3 v jednom nějaká čistící pěna na obličej, je svůní jabka a limetkou. Má takovouhle krásnou pumpičku, to balení se mi naprosto líbí a zkoušela jsem se s ním už odličovat a zatím super a to tak nádherně voní. Voní Berni? Volizuje se, takže prej jo, voní. Takže tak. Fakt nádherný balení, nevím kolik to stálo, kolem 100, v plný ceně. Pak jsem si vzala něco na vlasy, je to tady ta kůra na vlasy s aloe vera a ibiškem. Nějak to má hydratovat vlasy, dneska jsem ji poprvé zkoušela, jako smrdí to teda hrozně, já nevím, je to taky to přírodní, já to nemám ráda, ale tak, ale jo, jako ty vlasy jsou potom docela hebký, takže a z těch vlasů to už to tak jako cítit není, ale když si tomu všechno takhle, tak to strašně smrdí, prostě takovýma těma kytkama, no a já to nemám ráda, tady ty přírodní vůně. To taky stálo asi kolem 100. No a pak jsem si vzala ještě korektor od Alverde. Je to tady tenhleten, vypadá tmavě, ale když se rozetře, tak je jenom prostě světlejší než moje pleť, což teda jako vůbec nevypadá, vypadá, že je tmavší, ale není. Je v odstínu teda 20 Ivory. Ale je dobrý, kryje docela dobře, takže to je super. No a poslední věc,
jsem si vzala tady ten kokosový olej, protože byl slavněný nějaký. Taky zase s tím kuponkem na nějak 140 korun ze 190 asi, takže jsem brala hned. Dneska jsem už taky měla vlasy, takže mám krásně hebký nadýchaný vlasy bez zničených konečků. Takže je to tady tenhle ten kokosový olej od Purity Vision. Strašně krásně voní, já jsem měla akorát ten prostě ocelos voní čokolády a tady to je prostě ten pravý kokos. Tam to nevím, jestli to vyživovala, já jsem to taky používala na vlasy, ale bylo v tom ještě vlastně ta čokoláda, takže to nebylo úplně přírodní, že? Takže jsem si vzala tenhle a zdá se být teda jako lepší asi. Nevím, ještě uvidím, budu ho prostě zkoušet a tak. No a to byly teda všechny výrobky, ještě co jsem si teda koupila, nemohla jsem si to sem doníst. Je to teda polička z Jiskut, kterou jsem dávala do wishlistu, ještě budu dělat s tím článek. A je, mám ju. A strašně se mi v tom pokoji líbí, mám ju teda vedle stolu, pak vám, až to tam nějak víc uspořádám, tak vám asi udělám jako update room tour. Vypadá to tak. Takže tak. Tak si můžete těšit na room tour někdy v budoucnu. No a to jsou, asi jsem, nevím, jestli jsem na něco zapomněla, co jsem sem nemohla donést. Nevím, to zjistím po videu. Je, tamhle na to, jsem zapomněla tamhle na to. Ne, snad je to všecko. No, takže to byly nákupy před létem. Já doufám, že se vám líbily, že třeba si taky něco pořídíte, co jsem tady zmiňovala. No, a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, užívejte sluníčka. Čau.